Dobrý den, je tady někdo? Do kundy vymrdaný, kámo, teď jsem prostě posral celou židli. Doři ti psí, kámo. Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme zase nečekaně další hororovou hru a je to hororovka s názvem X for Bart, což je v překladu do češtiny Vejce pro Barta. Kluci a holky, jak jste si mohli všimnout, ty bystřejší, nebo spíš jak jste si mohli všimnout všichni, pokud nejste úplný kokoti, tahle ta hra je na téma Simpsonovi. Doufám, že to bude fajn, pokud u tady toho videa necháš like a bude tady 5000 lajků, možná natočíme další epizodu tady z té hry, protože je to něco ve stylu Slendermana, kde musím sbírat vejce. Bez nějakého zdržování se na to můžeme vrhnout, jinak v popise videa máš odkaz na merch, máš Instagram můj tam i, takže mi dej follow. A kurva, teď mi to odjebalo dobře, už ušiska mi to odjebalo takzvaně. Moje uši byly odpaněny, WTF? Jak to vypadá ta hra? Tak to je mega dementní. Jako, to jsou postavy, nebo to jsou modely ze hry, asi znáte Simpsons Hit and Run, což byla hra na počítač. I need you to go in and get eggs for Bart. Musím prostě jít dovnitř, sbírat vejce. A je tady nějaká jiná osoba než tahle? Co se děje? Je tam někdo chodí, kámo. Tady už máme asi sbírat ty vejce. Jak ty vejce vypadají? Tady někdo je? To je jedno, jdeme sbírat vejce. Ťuk ťuk, kdo je tam? Teď jsem úplně byl jak Aleš Bejr. Jak v nějakým videu, teď nevím v jakým, ale vím, že Aleš Bejr v nějakým videu měl něco. Ťuky ťuk. Jak se otvírá nebo něco? Počkej, já můžu vypnout baterku? Kámo, to se ovládá úplně špatně ta hra. Kámo, tady někdo je. Co to bylo? Kámo, někdo je u mě. Co to bylo? Co jsem udělal? Kámo, běžím nahoru. Dobrý den, je tady někdo? Do kundy vymrdaný, kámo, teď jsem prostě posral celou židli. Doři ti psí, kámo. Tak tohle mě totálně odjebalo teďko. Jojo, na odlehčení porty, to vidíme, ty vole. Kámo, tak teď jsem se mega posral. Hnedkon takhle na začátku, tak to bylo to bylo v píči. OK, tak jdeme znovu. Ty mi tady nehuč, zmrde. Jako vždycky se napiju svého drinku, zase značka neznámá. Hele, já mám si sbírat jenom 6 vajec, já myslel, že 24. To asi bude nějak jakože v pokročilém dílu nebo tak něco. No ale teďkom bych rád ty vejce, co to je? Ona tam je, vidíte jí? Tam šla ta svině, hele, my jdem nahoru rychle. Run, kámo. Tak, jdeme sem. Jo, oni se ty dveře otevřou sami, automaticky, tak to jo. No ale já bych jakože rád přivítal už nějaký to vejce, abych věděl, jak ty vejce vypadají. A to je celý asi. Jo, počkej, já to takhle prohledávám. A ono tam to vejce buď bude, nebo nebude. A jako to je chytrý, to je docela chytrý. Počkej, nebylo tady něco? Nebylo. Kámo, něco mi říká, že tam bude ta Marge. A je tam! Kámo, čekuj, ona tam je. Prosím, jdi někam jinam. Ona šla jinam, dobrý. Zdráme. Jdeme dolů teďkon. Už víme teda, že ty věci můžeme prohledávat Ečkem. To znamená, že já teda půjdu ke krbu teďkon. Tady nic není! Jo, počkej, jo! On, když ten kokot zařve, tak on má vejce, takže minule jsme jedno měli. Jako, vlastně měli jsme tři, pokud mě chápete, jak to myslím. To jsou, kámo, joky z základky tady to. Ohoho! Další vajíčko! Dobře ho umře. Tady budeš mít taky vejce. Další vejce! Tak to je velmi dobře! Velmi dobrý Homer Simpson. Docela zabil. Jsi zabil vejce. Ale aby tě teďko nezabila Marč, kámo. Víš jak? Oh shit! Zdrej, kámo. Zdrej. Já jsem teďkon schválně zhasnul, protože ona tam Marči docela i vidět v té tmě. Někdy. Tam je, já ji viděl! Běžíme nahoru, hele, půjdeme do levoboku. Levobok a jdem prohledat tohle. Něco mi říká, že tam to bude. Tak ne. Podle mě jsme úplně teďkon v prdeli, ona půjde sem. Hele, dělej se, sbíráme to. Neřvi, ty demente tupej! Kámo, tak to je mega kretén. Podle mě on, když hřve, tak přiláká tu Marge, že jo? Oh fuck. Kámo.
Tak to bylo hodně nice. Já jsem čekal, že ona nás uvidí jako. Ale jako, pokud ne, tak jsem jenom rád. Ale ne, ne, ne. Nechoď sem. Nechoď sem. Ona je tady. Ona je tady, ona je tady, ona je tady, ona je tady. Ona je tady. Aha, zase jde pryč. No a dohra. Co dělá s těma dveřma? Furt říkám kámo, už je to sere. Ty vole, ona je někde tady zas. Ho. Jsem ostražitý. Máme 4 vejce. Potřebujeme jich 6. A já jich budu mít 6. Protože jsem to řekl. S tím počítejte, kluci a holky. Počkej, tady jsem to teda prohledal nebo neprohledal? Neprohledal jsem to tady všude. Takže já rychle běžím pryč. Jdu sem. Ne, tady jsem byl, hovno. Tady, jdu sem, tady jsem nebyl. A toto je Bartův pokoj. Kdo kouká na Simpsonovi, tak ví, že Bart má pokoj tady. V této oblasti. Tam jsou dveře, dobrý, tak jdem sem. Ty vole, tady taky nic není. To je pěkně v hajzlu. Co tady? Tady nemůžu hledat? A jinde už se hledat nedá. Tady v tom pokoji. He, ona je tam, kámo. Hele, odnaučte mě říkat kámo. Hele, já udělám challenge. Spočítejte, kolikrát jsem v tomhletom měsíci, což je srpen, řekl ve videích kámo. A pokud se shodnete na jednom počtu, tak tolikrát, kolikrát jsem řekl kámo, potom musím udělat kliků na videu. Bez přestávky, prostě. Chápeš, budu klikovat. Ho, ho. Jak jde pryč? Mně se líbí, že i v té tmě takhle svítí držka. Jako je to docela easy hra, bych řekl. Halo? Dobrý, dobrý, dobrý. Jako ta hratelnost je fakt jako na hovno, to nebudu říkat, že ne, jo. To už jsem říkal, že jo. Šáša krasty! Já bych neměl stát u dveří, protože ona jakmile je otevře, tak bude hnedkon u nás. A to mi nechcem. Teda aspoň já to nechci. Vy možná, jo? Vy si možná řeknete, ha, purty, vole, haha! Zase tě chytla, zase se posral a já. Ne, ne, ne. Neposrávám se zbytečně. Ona je tady! Někde. Dělej. Můžu vylíst ven? Lol, jak je to venku, ne? Ještě vymodelovaný. Týpek si s tím dal docela práci. Mě strašně sere, že tam furt chodí ta Marge. Dobrý, už tam nejde. Už tam nechodí. Ohohoho. Někde tam byla. Já to slyšel. Já to slyšel! Kámo, ona jde tam. Vidíš to? Kámo. Kámo, čum, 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 tady je, tady je, tady je. 20 minutes later. Tak! O! Kámo, já jsem se teďkom posral! Úplně, jak si dveře otevřeli. Zdrhej, zdrhej, zdrhej do prdele, kámo. Furt říkám kámo, už mi to sere. Dělej, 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 kámo. Dělej, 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 seber to. Jo, a ještě tady, prosím, ať je tam to poslední vejce, prosím. Není tam. Ono bude někde nahoře, bez tak. A já ho tam nenašel, protože jsem hloupej. To taky není. Ho, ho, co to bylo? To se jenom buguje textura. A ještě tam něco je, ty vole. Gauči to může být? Ohoho, čau Marč, jak se máme? Máme se dobře? Doufám, že ano, protože já na tebe nemám náladu a chtěl bych, aby si šla dělat jiný věci. Hele, tady něco bude třeba, to mě nenapadlo, že může být něco, hovno, tady nic není. Je tady nějaký secret, není třeba, nebo tak, není. Můžu jít na zahradu? Nemůžu. Oh, počkej, tady něco bylo, tady. Prosím, ať je tam poslední vejce. Oh! Nazdárek! Barte, jdu za tebou, kámo. Styl jak svině. Normálně bych zadaboval, kdyby byl rok 2014. Hele, jako dub nikdy neumírá, jo. Lidi, co dabujou teďkon, tak věřím v to, že to většina z nich dělá z prdele. Jenom protože už to je prostě old. Já to třeba dělám někdy, jakože ze srandy. Jakože, abych byl správný cringe pičus. X4 Bart 6/24. Velice dobrý. No nic, kluci a holky, pokud byste chtěli, aby jsem se sbíral víc vajíček tady v té hře, tak mi tady dejte prostě like, no. Protože to je to jediné, co můžete udělat pro to, abych byl namotivovaný natočit další epizodu tady z té hry. No nic, kluci a holky, tohle je všechno pro tady to video. Pokud se vám líbilo, tak tady nechte like. V popise videa máš odkaz na merch, takže pokud nemáš, tak ho kupuj. Já se na tebe budu těšit u dalšího videa a zatím čus. Don't
Jo, půjde vymrdaný, kámo, teď jsem prostě posral celou židli.